Takže zdravíčko, protože spousta z vás má asi mezery v účetnictví, tak si to dneska ukážeme, všechny případy, co jsme dělali na Myškový. Hned na začátku říkám, je to tak, jak to chápu já, dost možná je to špatně. Takže to možná budete umět špatně, aspoň to budete umět. Tak jdeme na to. Vezmeme si příklad 6, to znamená, zakládáme společnost a bereme účetnictví z pohledu společnosti. Zde máme úkoly chronologicky, to znamená, začneme hezky jedničkou. Zakládá novou společnost, základní kapitál 3000, emisní ážio 3500, to znamená, vyplníme do kolonek 3000 na základní kapitál, 500 na ážio. A proti tomu musíme něco udělat na aktivech. A to je tady pohledávky za upsaný základní kapitál, vždycky z pohledu zakládané nebo navyšované společnosti. Pohledávky za upsaný základní kapitál 3500, celkový ceně. Tak, a teď jedem. Z pozice zakládané společnosti už to berete všechny tyhle účetní případy po zápisu do obchodního rejstříku. To znamená, zakladatel A vložil přes správce vkladu, takže banka minus 1000. Stroje bereme v posudkových cenách z pohledu zakládané společnosti, to znamená stroje 500, to jsou samostatné movité věci. A dále materiál 300. Ano, opakuji, berete posudkové ceny. A proti tomu snížíme pohledávky za upsaný základní kapitál o 1800, protože tohle jsme vložili, takže se nám o to sníží pohledávky za upsaný základní kapitál. Ještě doporučuji, ty ceny těch 3500 musí mít shodnou cenu ve všech posudkových cenách, všech položek, které tam vkládáme. Pak budeme dělat z pohledu zakladatele a tam je rozdíl mezi účetníma a posudkovými cenama. Další krok. Den zápisu do obchodního rejstříku, vklad na pozemky, v účetní ceně 900, nás zajímá posudková cena 1100, to znamená, vložíme pozemky 1100. Jsou to pozemky, že jo? A zase snížíme za. Další krok. Pozemky nebyly zapsány do katastru nemovitostí a zakladatel místo toho poskytl náhradu bankovním převodem. To znamená, vy musíte ty stavby znovu, ty pozemky, ježiš, já jsem tady dal minus, tady má být všude plus, pardon. To znamená, v dalším kroku, kdy nebyly zapsány, musíme odečíst z firmy 1100, takhle. A místo toho dáváme náhradu bankovním převodem, to znamená, připíšeme do banky 1100. Můžete tady udělat mezikrok, že o to zase zvýšíte pohledávky za upsaný kapitál a potom je snížíte tím, že převedete z banky, ale můžete tento krok sloučit do jednoho, to znamená pozemky odepíšeme a nahradíme penězma. Poslední zakladatel prodal, teda předposlední, to nás nezajímá. Z pohledu zakládané společnosti vás nezajímá, jestli vás vlastní Zeman nebo Trump, je to úplně jedno. Takže tenhle krok neřešíte z pohledu založené společnosti. Zakládaná společnost prodala vložené stroje a materiál. Tohle už řešíte. Musíte je prodávat v těch cenách, ve kterých je máte v účetnictví. To znamená stroje minus 500, materiál minus 300 a oproti tomu máme výsledek hospodaření minus 800, protože tenhle ten krok se nazývá vyřazení. To znamená, my je vyřadíme, už je nepoužíváme, je to pro nás ztráta. Prodala za 1000, teď je prodáme, přijde nám pohledávky z obchodních vztahů 1000 a výsledek hospodaření je to pro nás 1000, protože nám přišly peníze za to. To znamená, vydělali jsme 200. Zakladatel doplatil v následujícím roce zbývající závazek úpisu, to znamená, sečteme 1100 a 1800 je 2900, do 3500 nám chybí 600, takže o 600 snížíme, o posledních 600 pohledávky za upsaný kapitál a do banky přičteme 600. Tak tady je to jednoduchý, protože to berete z pohledu společnosti. Teď si ukážeme z pohledu zakladatele, tam například tenhle krok, doplatek 600, musíte tam udělat ještě jeden mezikrok, který tam podle mě bude, protože chce vidět, že to chápete. Takže z pohledu společnosti je tohle finitoš. Teď máme ten samý příklad, akorát z pozice zakladatele. To znamená, z pozice zakladatele účtujete v účetních cenách. My jsme si na hodině říkali, že si neděláme počáteční stavy. Já si je tady udělám pro jistotu. Samozřejmě si je dělat nemusíte, je to náročný, protože účty v bankách máme tady 1000
Ale budeme převádět ještě za pozemky 1100 a budeme doplácet 600, což víme z předchozího příkladu. Ale vy dostanete jenom jeden papír a tohle vědět nebudete. To znamená, budete si muset nejdřív projít celý zadání a dopočítat si, kolik máte doplatit a kolik musíte mít v bance vůbec na to. A kolik máte doplatit, zjistíte zase z posudkových cen. Jo? Já to sice teď beru z pozice zakladatele, ale mám 3 500 základní kapitál a dám 1000 do banky, to je 2 500. Potom dám 500 za stroje, to je 2000, mě zbývají. Dám materiál za 300, posudkový ceny, ano, to znamená, zbývá mě 1700. Pak dám pozemky za 1100, to znamená, zbývá mě 600 a tím si dopočítám ten doplatek. Ano, tady bude 600, takhle jsem si to dopočítal. Základní kapitál minus posudkový ceny toho, co jsem tam vkládal a zbyde mě to, co mám vložit. To si nejdřív musíte dopočítat. Tak a teď jedem. Uděláme si počáteční stavy, nebo si je neuděláme, to je jedno, uděláme, dáme si do banky třeba 3000, aby nám to stačilo, potom máme pozemky, máme účetní ceny, pozemek v účetní ceně má hodnotu 900, stroje v účetní ceně mají hodnotu 800, materiál má hodnotu 500, to je asi všechno. Jo, tak jedem. Když zakládáte společnost z pozice zakladatele, první, co musíte udělat, je vytvořit si pohledávku a závazek. A pohledávku a závazek si vytváříte v účetních cenách. To znamená 1000 plus 800 plus 500, to je 2300, plus 900, to je 3200 plus ten doplatek 600, to je 3800. Ano, to znamená, sečtete si všechny účetní ceny všeho, co do té společnosti vkládáte a v té hodnotě si vytvoříte pohledávku za ovládající a řídící osoba, protože jste jediný zakladatel. To je první krok, který musíte udělat. A zároveň si vytvoříte proti tomu závazek ovládající a řídící osoba. Tohle je nutné, protože vy teď budete vkládat do té společnosti ten majetek a s tím se vám bude pohledávka měnit na podíl a závazek se vám bude naopak ztrácet s tím, jak budete vkládat jednotlivé položky. Teď už se vrhneme na první krok společnosti z pohledu toho zakladatele a to je vklady první. Takže banka 1000, takže minus 1000 banka. Dále stroje, účetní cena minus 800 stroje. A materiál 500. Proti tomu si vytvořím jiné pohledávky, pohledávka za správce vkladu 2300, je to součet těch 3 položek. A to je proto, že než se společnost založí, tak vy prvotní úpis dáváte správci vkladu a to je právě tady ta jiná pohledávka. Pak došlo k zápisu do obchodního rejstříku, to máme zde, bereme to zase chronologicky. Takže se zápisem do obchodního rejstříku se dějou 2 věci. Vyruší se správce vkladu, který převádí majetek na nově vzniklou společnost a zároveň se vám díky tomu vyruší tady část závazku, kterou jste se zavázali splatit. Protože část jste převedli na správce vkladu, ten to za vás zaplatil, takže o tu část se vám sníží závazek toho, co máte vložit do podnikání. Tak, a v den zápisu do obchodního rejstříku dáváme pozemky. To znamená, my si pozemky odečteme v prvním kroku a snížíme si o ně závazek, protože jsme si na začátku stanovili v těch 3800, že pozemkem v hodnotě 900 si snížíme závazek, že ho tam dlažíme. Až pak jsme zjistili, že pozemky nebyly zapsány do katastru nemovitostí a ještě společnost emitovala cenné papíry, tohle je důležitý, protože v tomhle kroce, kdy my jsme vložili pozemky, tak hnedka potom společnost emitovala cenné papíry a to znamená, že celková částka vašeho podílu se převádí, nebo pohledávky za váš podíl se převádí už na podíl. To znamená podíl v ovládaných a řízených osobách 3800. Já jsem na to zapomněl, to znamená, nejdřív jsme zapsali do obchodního rejstříku, převedli jsme správce vkladu, potom jsme dali pozemky, a potom společnost emitovala cenné papíry, to znamená pohledávka nám zaniká a vznikají nám už podíl. Tak, teď pozemky nebyly zapsány do katastru nemovitostí, další krok. To znamená, pozemky se nám vrátí a proti tomu se nám musí o 900 snížit náš podíl. Ano, protože v tom podílu je zahrnuto 900 za pozemky
Ale my jsme tam ty pozemky nakonec nevložili, nevzala si je ta firma, nejde to kvůli nějakému dementnímu zákonu, který si zase nějaký šašek vymyslel. Takže my si o to musíme snížit podíl, protože v těch 3800 máme ten podíl započítaný. A místo toho dáme náhradu bankovním převodem, ale pozor, dáváme to v posudkové ceně, ano. My jsme sice měli pozemek za 900, kterým jsme splatili 1100, ale protože nám ho nepřijali, tak my teď musíme splatit 1100 z bankovního účtu. Takže minus 1100 a opět si o to snížíme ten náš podíl, protože jsme to vložili do společnosti a podíl se nám zvýšil. Abyste chápali ten krok, tyhle ty dva kroky, tak v hodnotě 3800 za náš podíl byly pozemky v hodnotě 900. Ale protože my jsme místo pozemků zaplatili peněžně, tak celková částka podílu nám vzrostla na 4000, ne na 3800, to znamená rozdíl tohodle a tohodle. Proto je tady důležité udělat tyhle ty dva kroky správně. Tak, dalším krokem je, že zakladatel prodal svůj podíl. Když prodává svůj podíl, tak prodává tohleto. Takže sečteme tady ty tři věci a dáme minus 4000 a proti tomu výsledek hospodaření minus 4000. Ano, opět, my něco prodáváme, je to pro nás ztráta v našem účetnictví. To znamená celková hodnota podílu ne pouze 3800, protože o 200 jsme navýšili díky náhradě za pozemky, to znamená za 4000. No a prodáme ho za 4100, takže 4100 nám jde do výsledku hospodaření, protože je to pro nás zisk, když něco prodáváme, a dáme si to třeba jako pohledávky z obchodních vztahů. Tak, poslední krok, zakladatel doplatil. A teď si dávejte pozor, tohle podle mě tam bude, protože ona chce vidět, že nad tím dokážete přemýšlet. My jsme jako zakladatel z našeho účetnictví měli nějaký závazek ovládající a řídící osoba 600 korun, ještě nebo 600 000, to je jedno. Ale protože jsme to prodali a teď už nemáme s tou firmou nic společného, tak už nesmíme mít závazek tady na ovládající a řídící osobě. To znamená, musíme si ho převést do jiných závazků. Protože už jsme někdo úplně cizí, nemáme s tou firmou nic společného. To znamená, s prodejem našeho podílu cokoliv, co jsme té firmě dlužili, nebo cokoliv, co nám firma dlužila, musí přejít z pohledávek a závazků v ovládajících a řídících osobách na jiné pohledávky nebo jiné závazky, v tomto případě jiné závazky. A teď ho můžeme doplatit, doplatíme zbytek závazku, proti tomu takhle, tady minus 600 z bankovního účtu, proti zbytku závazku, který jsme dlužili. Tohle je celý, ještě bychom si to měli správně zaúčtovat, ale upřímně to má papež větší šanci, že si nabrkne 14letou židovku, než já se naučím počítat ne, účtovat, takže to vás asi nenaučím. V dalším videu se koukneme na příklady 11, 12, 13, tam je navýšení kapitálu a tam je rozdíl v tom, že nepoužíváme tenhle krok správce vkladu.